Měníme svět a vše jde lehce. Někdy je času dost a někdy vůbec nestačí. A někdy se nám vůbec nechce. Někdy jsme autorita, někdy jsme jen hlídači. Ten válí technicky, ten s křídou vystačí. Ta myslí kriticky, ta s knihou skotačí. Ta učí tak a ten zas takhle. A všichni společně se naučíme moc.